Štěpí, ty jsi chodil do jeslí před 15 lety. To znamená zhruba někdy v roce 2008. No teď je mi 18 a maturuju, tak to je ta dlouhá doba. Já jsem byla moc spokojená, protože ty se těšil na děti, těšil se na to, až si tam s nima budeš hrát. A většinou si nechtěl domů, když jsem potom odpoledne pro tebe přišla. Pamatuješ si něco z té doby? Tak já si pamatuju, když jsme spolu do těch jesliček jezdili naším červeným autíčkem a pamatuju si, jak jsme chodili na pískoviště. A jeden moment, co si fakt pamatuju, když jsem si donesl do jesliček svoji novou hračku, byl to jezdící tank a on se mi tam rozbil. Ale byl jsem z toho smutný, ale tety mě uklidnili, že se to stává, že bohužel. Tak to je fajn. Tak přejeme jesličkám všechno nejlepší a hlavně tetám spoustu spokojených dětí a rodičů. Tak Simonka navštěvovala jesle od roku 2021, nastoupila, když bylo 15 měsíců a vlastně tady ukončila docházku v srpnu tohoto roku ve 3,5 letech. Co se mi vybaví, když se řekne jesle Frejk Místek, tak hodně takových veselých příhod. A třeba vždycky si vzpomenu, když Simonka při pobytu na zahradě nosila třeba výstražnou vestičku, protože měla takové schovávací období a tety si s tím krásně poradili, tak aby byla vidět. Tak mi to přišlo strašně fajn, že jsem to nemusela řešit. A tak jak se jmenují ty tety z Broučku? Jak se jmenují? Lenia, dál? Denny. A dál? Hezky, ještě jednou. Lucka a? Evi, ano, to jsou tvoje tety, že? A máš je ráda? Jo. A kolik? Tuši. A pošleš jim srdíčko a pusinku? Jo. Tak jim pošli srdíčko a pusinku. Tak, a můžeš... Tak, ještě srdíčko. Co se týče přístupu tet, tak jsme byli velmi spokojení, protože si dokázali poradit vlastně s jakoukoliv povahou, s jakoukoliv náladou toho dítěte, obzvláště teda se Simonkou, která byla taková velmi akční. A musím říct, že i ona sama se tu těšila po každé, po prázdninkách se rozutíkala, když se otevřely dveře, ta tam skočila do náruče, dala pusu, takže vlastně samotné to dítě prostě je odrazem té spokojenosti a toho přístupu těch tét. Na závěr bych chtěla poděkovat celému kolektivu jesliček, obzvláště pak tétam z Broučku a chtěla bych jim popřát hodně spokojených dětí a rodičů. Dobrý den, já jsem teta Denisa z Broučku a dneska si budu povídat s maminkou, která měla v jesličkách své děti. Dobrý den, jmenuji se Monika Hapaková, mám 3 děti a 1 vnučku. Všechny děti navštěvovaly jesličky. První dcera Natálka od roku 1998, syn Tomášek od roku 2003, nejmladší Sofinka od roku 2013, vnučka Rozárka, které jsou necelé 4 roky, od roku 2021. Mé děti ku podivu docházely do stejné dětské skupiny Broučci a Rozárka na oddělení Koťátka. V současné době je Natálii 27 let, Tomovi 21 let a Sofii 11 let. Která událost nebo vzpomínka se vám vybaví, když se řekne jesličky Frejdek Místek? Těch událostí je určitě spousta, ale vzpomenu si na takové nejdůležitější. Nejstarší Natálka neměla čas jít ani domů, kolikrát z jesliček, protože musela pomáhat tetám s menšími dětmi, uklízet po nich. Ne, že by musela, ale prostě to tak cítila, že by to měla dělat. Však taky do jesliček chodila skoro až do 4 let. Zase u Tomáška, Tomášek byl zase takový tetin mazlíček, byl moc hodný. Ráno se mu tam přinesla skoro spícího, tety si ho převzali, převlekli a dali ještě do spinka do postýlky. Moc ho rozmazlovali. Myslím to ale ve velmi dobrém, hodně mi v tomhle pomáhali. Sofinka zase byla malý mudrlan, pořád si s tetama musela povídat, řekla jim úplně všechno. Děti byly v jesličkách moc spokojené, doteď na ně nedají dopustit.
Našli si tam své první kamarády, se kterými třeba později navštěvovali mateřskou školku nebo kroužky a někde to kamarádství vydrželo doteď. Myslím, že i Tom v jesličkách prožíval svou první lásku. Jak jste zhodnotila jako rodič přístup v jeslí vůči dětem? Já jako rodič musím přístup zhodnotit velice kladně. Tety si k dětem vybudovali moc pěkný vztah a samozřejmě děti k ním. Vždy při příchodu jsem byla informována, jak proběhl den, jestli nebyl nějaký problém a co všechno děti vytvořili nebo co se naučili. A na záběr bych chtěla říct, že já jako rodič, a myslím si, že můžu mluvit i za své děti, jsme byli velice spokojeni. Myslím, že spoustu práce tety provádějí za rodičem, protože s dětmi tráví poměrně velkou část dne. Jejich práce je velmi psychicky náročná a nejen psychicky. My jako rodiče máme v tetách velkou důvěru, svěřujeme jim naše největší a zároveň malinkaté zlatíčka, to nejdražší, co máme. Nikdy jsem se nesetkala s nevlídným chováním, za mě jsou jesličky jednička a to 100% můžu říct i za své děti. Tímto chci všem zaměstnancům jesliček za sebe i za své děti moc poděkovat za skvěle odváděnou práci a za výbornou přípravu na další život. Moc děkuji. Jenže jsem tady pořád sám. Zvířátka! Nejde to! Proč by to nešlo? Nemáš křídla, nemůžeš lítat. No, to nemám. Ale kdyby si mě ptáčku naučil lítat, tak by mi ta křídla určitě dorostla. Tak děti, a teď si nazdobíme klíče, které nám otevře to vítání jara, že jo? Super, tak ty tam nalepí krabi, jo? Namač si tady a nalep si tam kytičku, jo? Tak, Editko, a dej si na klíč, ozdob si ho. Nazdobíme si Moranu. Děláme jí takové krásné ručičky. Dáme jí zástěru. Tak, a navlečeme jí korálky, ano? To máme. Skoro, podívejte, ještě ne. Ještě musíte. Tak, a už má korálky. To je krásná. To je krásná Morana. Tak si je přilepíme na hlavičky ty kadelka, jo? Tak. A už má ty kadelka, jo? Tak, kdo chce pomoct? Zdej mi až řeknu. Tak sám. Tak. Pěkně si to ozdobíme.
vody, dejte vejce malovaný. Nedáte malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jiný. To je mouka. Každá maminka, když chce péct beránka nebo koláče, tak si musí koupit v obchodě mouku. Jo? A tu mouku si potom nasype do té misky. Takže každý může trošku mouky nasypat do misky. Můžeš, no? Jo, chci. Já chci taky. Neboj, to takhle peče. Pekař peče honsky, už dibuje kousky. Pekařka mu pomáhá, už dibují oba dva. Maminka od vedůky má dva slepičky. Ko. A donesla nám takové vajíčka. Ať můžeme utazit beránka, jo? Tak si tak, je nám potom dáme, jo? A teď máme tu i blíčko, z čeho tak, máme? Z koho máme blíčko? Tak je to blíčko. Co nám dává blíčko? Králička. Králička, ano. Dáme to tam. Ano, dáme to tam. Ať má plnou toto. Forma, že? Ať je plná forma. No ten vypadá krásně, ten se vám povede. Tak, ještě druhou stranu. Počkej, teď se koukni na mamku. Kde máme mamku? Máte rádi bubliny? Já! Tak to je dobře, protože já bubliny miluju! Hele, mám dokonce s sebou bublifu! Počkejte, já ho někde musím najít. Na vendulko. No, dej tam tu hlavu. Čas.
podívat, to je kouzelná omalovánka, když namočíme, tak, musíš pořádně namočit, Valinko. Aloha! Tak, podívejte. Jdeme dál hledat. Hledáme, je tady někde? A otevřeme si ten poklad, jo? Dívejte. Je to ananas žlutý? Jo. Kdo odtrhne ten lísteček? Já. Tak odtrhnou tady lísteček nahoru. Pořádně musíte. Tak. Je, dívejte se. Penížky. Ano, tak ho otevřem. A každý si vemte jednu penízku. A už tam je ta rybička. Šikula. Ulovili jsme rybičky, že? Máš rybu? A tak ještě jednou. A je tam šikula. A druhý. Jo, skoro. A ještě jeden. No super. Počkejte na hrniče. Počkáme na hrniček, taky přijde. No. Taky, Marku. Super. Tak a dalšího mám tam. Tady. Ještě ho. Ještě pěkný. Tady. Šup. Zabil si ho. Potom si ho upečeme na ohni. Super. Pojďte ještě jednou a půjdeme na kuličky. Tak. A už je ho zmíšujeme. Tady čekáš? No, ani na ty třpitky, jo? Na dva dostanete třpitky, vydržte těch kluků. Jdeme za tetu. Jdeme všichni. Tady. Pojď. Jdeme tady za tetu. Ty máš čašky dvě. To, co jsme si ulovili, tak to spatáme. Už je upečená. A takhle to dělali ti lidi. Oni si takhle opíkali ryby a pak je tak spatáli. Tak já tam nepůjdu. Tak jsme ulovili mamuta. Dostali jsme za to diplom, bonbonky a teď si odpočineme a zatleskáme si. Hurá! Tak, a já vám něco ukážu. Tady na tom prkínku to takhle pěkně přeneseme. Počkej. Takhle to pěkně přeneseme. Půjdeme tady kolem toho kuželu. Ano. A zpátky za této. Předáte to. A půjde další, jo? Pomalu. Alička ne, tak budeme jí tleskat. Pomalu. Super, Alíčko, Alíčka to zvládla. Tak teď Elinka. A já ti taky. Teď, když jste to tak krásně zvládli na té Havaji, tak dostanete krásný diplom z Havaje. Jo? Tak já dám Noriskovi a teta dáš ty popcorn. A popcorn dostaneš ananasový. Dívej se. Tak teď dostane Editka z Havaje. Prosím. Elinka. Já ti z Havaje. Ano, dostane z Havaje. Matýsek. Za dětský den v podmořském světě. Víte, jo? Ano. Tak první tady mám Karolínku, Kajuško. Ano, vy jste museli být šikovní. Patrička. Tak děti, kdo půjde v září do školky? Jo. Patrička půjde do školky. A kdo ještě půjde do školky? Půjdeš do školky? Tomášek ještě půjde. A Tomášek?
Maty, Anna, ale taky holčičku, jak jde do školky, ano? Je. A tady vedle ještě, jo, můžeš, tady je místo. Tady. A ta školka už bude plná dětí, že? A tam bude paní učitelka, že? Tak nálep, a jak jde holčička? Otoč to, jak tam nevidět tvoje značka. A dej na tu vlnu, no výborně, ty půjdeš do školky, že? Půjdeš do školky, Tori. Tak já se s tebou rozloučím, Tomášku, pojď. Já ti přeji, aby se ti ve školce moc líbilo a aby si tam měl spoustu nových kamarádů, ano? A aby tam bylo plno autíček, protože ty máš moc rád autíčka, že? Tady takový, podívej. Tam máš ty obrázky, co jsi maloval a podívej. Ty máš taky obrázek jesliček, že? A dívej, Tomi, ještě album. Tady album, tady máš fotečky, pojď, bude to Tomášek tam. Tak. O, dívej, kdo tam je? Tady, Sony, Paťo. Paťa a Tomášek. A tady bude ještě jedna fotka. Kdo to je? Tomášek, když byl malinký, že? Když jsi k nám přišel, když jsi byl malý a už jsi veliký, už půjdeš do školky, že? Ano. Takže tady vždycky každé ráno zazvoníte u nás a tady se přezujete. No a vy vlastně teďka máte na výběr ty skříňky, které jsou bez jména, si můžete vybrat a ty budou vaše. Tak máme nové děti, to je malá Merinka. A to je Eliáše. To je ta Veniska. Tam jsou naše telefonní čísla a veškeré údaje. Tak i na paní ředitelku, na vedoucí strojovací. Stačí napsat SMSku. Klidně, buď ráno do těch 7 hodin, ale my víme, jak to je, že dítě onemocní. Klidně, už je nechte, ať se seznámujou s prostředím, ať si hrajou, ať si to tu okoukají. Máme zhrnout takové základní informace, protože vím, že je to hodně najednou. Tak jsme prostě takové, na co se vždycky můžete podívat a je to takové to úplně nejdůležitější. To půl desáté, tak jako dneska, ale je to bez rodičů. Taky půjde, že paní přijede.
Můžeme si dát přijdu za chvilku a pak půjde rekla. Těšíš se? Mě mám tě, že mám dál. Pojedeme? Maminka jde s tebou.